obal dá místo tohoto. Tak jo, to je otrava. Mohl jsem být na fotbále a místo toho tohle. Já nevím, kdo to tady rozlil. Tak sorry, já nevím, kdo se tady podpálil. Vlastně jsem se lej, jak se tam rozlil. Jak jste mohl vědět, že to bude tak, no hořlavý. Jo, to je inteligent. Na té látce byl doslova napsaný etanol hořlavé. Tak co jsi asi sliboval od toho, že tam necháš umřet kár? Co pak já můžu za to, že jsi takový nemeho? Ne, hraj si hořlavinama a pak se divíš, že je celá louka na popel. Co to je? Já nevím, já bych to ještě nechal být. No tak jo, když to říká největší génius dějin lidstva. Zlatý už. Ticho! Klid prosím! Už zítra nastane pro náš lid velmi důležitá událost. Už zítra nastane naše dlouho plánovaná akce Salon civilizace. No přece S-A-L-O-N civilizace. Zkrátka pro snadné a lehké odstranění nadbytečné civilizace. Kapiš to? A právě vy dvě budete hrát v této misi velmi důležitou roli. Byli jste vybrány, abyste jako špionky pronikli na planetu Zem a nazbírali pro nás některé důležité informace. Tady máte snad destinaci, které musíte navštívit a podat nám o nich podrobnou zprávu. A nezapomeňte, nikdo se nesmí nic dozvědět. Nebojte, my to máme všechno pod kontrolou. No jasně, svý klídeček. Tak se to tam mějte. Dobře, zasedání je u konce. Byli jste vybráni zvláštní komisí, tak se podle toho chovejte. Závisí na vás osud celého našeho velkolepého plánu. S tím, ať si mi vleze na záda. Já se o to mít super agentka nikdy neprosila. A myslíš si, že já jo? Ale tak, zítra už je pohodě. Thank you.
mezinárodní civilizace. OK, pak nechápu. Počkej, jestli je tohle seznam destinací. A první položka je tady pralet. Tak to asi znamená, teď jsme dále tupě. No sláva našeho mistra Gary a konečně je zrapadlo. Pojď, ticho. Co tady mám rozdíl? Třeba na někoho nebo na něco dál. Dobrý den, dámy. Na to bych se u vás něco světu. Děkujeme. Thank you.
Všude dobře, doma nejvíc.